Uvědomil jsem si to hned, když jsem spávala ten zločin. Uvědomil jsem si nebezpečí. Chápete, co chci říct? Nebezpečí ocitnout se v kůži někoho jiného. Dostal jsem strach. Chtěl jsem zhodnout, stát. Nešlo to. Snažil jsem se. Dělal jsem všechno možné, abych se nestal vrahem. Snažil jsem se být psem, kočkou, koněm, tygrem, stolem i kamenem. Dokonce jsem se chtěl stát růží. Ano, nesmějte se. Dělal jsem, co jsem mohl. Zmítal jsem se. Já jsem chtěl život vrátit k tomu, žít zase těsně před zločinem, zrušit to, co jsem udělal. Vypnout nadýchatelný vzduch, nechtěl vypnout. Snažil jsem se znovu a znovu. Všechno marné. Pro všechny kolem jsem byl směšný. Neměli ani tušení o nebezpečí. Až jednou se začali obávat. Můj tanec. Lidi, jak já tancoval, to byste museli vidět. Udělal jsem všechno pro lásku k neštěstí. Myslet si, že neštěstí je možné si vyvolit, znamená nemít o něm ani ponětí. Já jsem své neštěstí nejdřív vůbec nechtěl. Ono si mě vybralo. Přepadlo mě, zrovna když jsem ho nejméně čekal. A já jsem mohl rozprávit, abych se z něho vyprostil. Bojoval jsem, zápasil jsem, tančil jsem, dokonce jsem i zpíval. No ano, je možné se tomu vysmát, ale já jsem to neštěstí nejdřív vůbec nechtěl. Uklidnil jsem se teprve tehdy, když jsem věděl, že se nic z toho nedá vzít zpátky. Měl jsem totální smůlu.